Ahoj, já jsem Anky, dneska se u Simíku, dneska tady máme moře. Nevím zase, jak se to jmenuje. Vy jste si už řekli, si myslím. A trošku mě napadlo, že jsme se mohli přestěhovat z tohohle toho domku někam jinam. Protože teďka, než jsem zapal vlastně tuhle rodinu, tak jsem koukala na tu mapu nebo na ten svět vlastně. S tím mořem, s tím oceánem. A líbila se mi jedna stavba, takže jsme se tam mohli přestěhovat. A doufám, že budete souhlasit určitě, co? Když já bych se neptala, já bych se tam přestěhovala i tak. Dáme humor a žertů festival. Budeme se přestěhovat. Vyrazit přestěhovat se. Všechno si ponecháme, možná budeme předělat i tam ten baráček, ale myslím si, že se vám bude líbit, protože jsem na něj teďka koukala a mě se strašně moc líbí. Je to vlastně teda ten vzadu, která má jakoby dvě místnosti, nezařízeno. Jo, dáme nezařízeno. A líbí se mi v tom, protože kuchyň a obývací pokoj a jídelna tak je otevřená vlastně. Hned vám to ukážu. Vlastně vchází se tady tudy dolejškem a když se podíváte, tak vlastně tady je kuchyň. A je takhle otevřená hezky prostě do toho venku, takže jí máte jakoby prostě polovina je otevřená, takže to jakoby není místnost. A mně se to strašně líbí. Tady je jedna místnost jakoby pro jeden pokoj, který má svoji terasu, což je, musíte říct, ta terasa je úžasná. A vlastně i tohleto s tím modrým je hezký, teda ty sloupy možná některý dám pryč, protože nemám ráda sloupy. A vlastně tady je druhý pokoj i s... Já jsem říct kuchyní, myslela jsem s koupelnou a vlastně má i balkon a tam bych nechala asi dceru. Je vidět, že se může i předělat, když si uděláme úplně nahoru. Má i hustý prostě všechno. A vlastně vypadá úžasně, jak je ještě takhle na tom jako poloostrově, tady je spojený. A vlastně tady bydlím já se svojí rodinou. A nevím, mně se to líbí. Já si myslím, že vám určitě taky máme tady rovnou i vlastně, co potřebujeme vlastně pro tu svoji. A je hustý, jak tady jsou ty ostrůvky. Mě by zajímalo, jestli na tom třeba něco roste, nebo... O, tady něco jo. Pepřovníku. To mám. Kdyby tady bylo jako fakt něco hodně vzácného, tak by to bylo hustý, ale vlastně není. Takže je to úplně na prd. Ale já si myslím, že ten barák je hustý, takže ho zkusíme předělat. Kouknem, co máme my vlastně v inventáři, co jsme si vlastně přivezli s sebou, protože to jsou hlavně rostliny. Dobrý, už jsem se bála, že nebudu mít tu kraví rostlinu. Mám jí. A asi si pravděpodobně pořídím květináče a tenhle sloup dám pryč. Ten se mi tam nelíbí. Ten se mi nelíbí. Nevím, prostě ty sloupy nemám ráda, jak vám prostě jakoby brání v tom výhledu, takže tenhle jde pryč, tenhle jde pryč. A dobře, tak tyhle ty tady nechám. A ještě tady jde pryč. A možná bych je mohla dát vždycky ty rostliny i sem, ale když mám tady jakoby volno, tak je dáme sem, ale pořídíme si ty květináče, protože to bude asi i lépe možná vypadat. Šedivku dáme, no dáme si šedivku. Dáme hezky chleb od krajů, vždycky dva volný. Říkám dva. A dva. A sem budeme dávat rostliny. Možná to ještě takhle ještě jednou to rozšíříme. Sice nevím, že bychom to všechno jakože dali, jestli bychom všechno, úplně všechno zabrali, to asi ne. Ale asi to bude lepší než ten písek. Sice je naprd, že tady je tohle. Je fajn, že v téhle no teďka tam nemůžu, no to je jedno. Dobře, teďka teda sem naflákáme nějak tyhle ty věci, co už máme. A který vlastně nebudeme vyhazovat. Tady máme kuchyň. Já budu koukat asi z tohohle pohledu, budu hrát, protože z tohohle to je takový, nevím, takový divný, takže asi z tohohle budu hrát. A dáme si možná jo, tady necháme prostor na lednici. Tady se nám to pak spojí. Tady dáme sporák. Super si myslím, tady dáme sporák, tady dáme lednici a ještě to, nemám ráda, jak tam udělá tohle, ale nenapojí se vám to, no. Tak uděláme tohle, kterou jsme si vzali, tuhle, super, a my chceme tohle. Krása si myslím.
A opět tam dáme, jasně, myčka. My jsme tam měli, myslím, že i ale umyvadlo. Jasný. Umyvadlo. Samozřejmě jsme tam měli naše krásné svítilny. Super, jedna. Druhá. Jo, ty rostliny bychom mohli pak dát asi jako poslední, protože s tím si trošku asi budeme hrát. Nevím, která kam patří. To bude, asi si myslím, že i oříšek. A vlastně máme tady postel, dáme asi sem, možná jo. Tady necháme na pracovnu. A to nevím, jaký jsem tam měla stůl, sakra. Sakra, já jsem asi slepá. Já nevidím stůl, vidíte stůl? Jo, už ho vidím. Viděla jsem ho celou dobu, jo. Viděla jsem ho celou dobu. Ne, dělám si srandu. Ani omylem jsem ho neviděla. Jinak samozřejmě máme tady i koupelnu, takže se možná dáme jeden sprcháč, samozřejmě jedno umyvadlo a samozřejmě jeden záchod. Taková ideální koupelna, sice ne do klasického baráku. Tady bychom taky mohli někam dát, že? Jenže ono to chce ten nástavec a já nevím, kde je. Tady je nástavec. Můžu někam dát. Musí být uvnitř. Sakra, vždyť je uvnitř. Tak ho dáme sem. Bude hold doma. Sice on jezdí i ven, takže to je asi v celku jednu, kam bychom ho dali. Trošku nechápu, proč je to tady rozdělený. Když je to vlastně uzavřený i takhle s výhledem. Tak hold, když se budu koukat, tak budu koukat ven. Budu koukat ven. Záchod, kde je záchod? Tady. A samozřejmě umyvadlo, nesmí chybět. Možná tady bych i dala, jo, tady mám vlastně i vanu. No, vidíte, jsme to vyřešili krásně. Takové intimčo tam bude. Super. Tohle by bylo fajn na té místnosti, takže to dáme asi spíš sem. Lehátka tady byly taky, ale samozřejmě lehátka si sem dám svoje, který mám ještě z minula. Ale by to bylo symetrické, asi bych řekla, že to symetrické není. Teď už to symetrické je, ale tady je takový divný, jak tady je to místo. No nevadí, nebudem to řešit. Nebudu se s tím zaobírat. Samozřejmě sem dáme krásně naší polici. A ještě třeba tohle, sice ta police by mohla jít jinam. Ne, to jsem nechtěla. Tohle dáme, polici dáme, třeba sem. Třeba sem. Kosta vznášedlo. Aha, my jsme ji měli, myslím, že i tady. To pračit. Teďka máme málo prostoru. Teď už by to šlo, možná. Sulanské sopečné grilovačka. Jo, to je tohle. No, to tam nebude smůla. Samozřejmě potřebuju svůj oblíbený koš. Tenhle koš je prostě boží. Šatník, ty bychom mohli dát nahoru té dceři. Sice nevím, kam jíst, tady strčím postel. Asi sem. Možná takhle do kraje. Nebo sem. Ne, to je jako divný. Možná takhle. A sem bychom jí možná mohli dát i skříně. A trošku jí to zablít, aby to trošku vypadalo lépe. Možná. A takhle by to mohlo šít. Mohlo jít. Samozřejmě my tady máme ještě na venek, nebo jakoby obývák, což by potřebujeme něco, kam můžu dát televizi. Jasný, je to sem a můžu jí dát nahoru lepší. Samozřejmě dáme pod ní i tohle a potřebujeme. Tohle jsme tam měli. Asi o nic jiný to tady není. Samozřejmě jídelní stůl budeme potřebovat ještě. Ten staršíme, možná sem bychom ho mohli dát. Možná jo, sice nevidím ten stůl. Jo, ten je tady. Super, a my jsme to měli... Je sakra, mám nějak hodně židlí. Kde jsem ty židle vzala? No, nebudu radši přemýšlet nad tím. A mohli bychom si sem... Sakra, proč je to malý? Sakra, sem by se to hodilo. Ne, tak tam nebude, no. Tak hold, smůla, houpačku nebudeme mít, takže ji dáme pryč. Křesla nahoru.
Možná. Jakože sedátko. Ne, fakt nevím, kam bych tohle dala. To je takový naprd, že nevím, kam to mám dát. Teď to nedělá ani ten stín. No, nevadím. Ještě něco. Kam mě napadá. Jo, ty akvárka bychom se mohli dát. O, akvárko se může dát i tam hustý, to jsem neviděla. Jo, a samozřejmě zrcadlo. To si dáme taky asi k týhletý dcerce naší. Cácorce. Druhla s pokladem, láska mořem pany. Hustý, to jsem ani taky neviděla, že tam mám. To já, co já se nedozvím. Nebo tak, oho, my ho můžeme dát i takhle pod vodu. Dáme ho pod vodu. Sice nevím, jak, jakože, jestli to všem nějaký něco. Ale dáme to sem. Tohle bychom měli taky někam dát. To ani nevím, kde jsme měli. Měli jsme něco takového? Á, nevím. Jo, to byly ty poličky. No, tak to nevím, kde jsem měla. Jo, v obýváku dole, ale tady nemáme nikde. Aha, já mám ten koš venku, no nevadí, tak ho dám ještě pryč. Tady jsme to měli? Neměli. Já jsem to měla, myslím, že takhle nad tím, ne. Prej ne. Ale tady by to šlo, ale ještě to potřebuju dát vejš. Prej ne, jak to necháme takhle, ten koš bychom teda dáme dovnitř. A takhle. A ještě něco budeme používat. Já bych řekla, že už asi ne. Teďka už asi jenom ty rostliny, tam někam dáme bazalka. Takový velký stromy, petržel, jasně ty ovoc, nebo ovocný, borůvkový keř, to nic, keř pepřovník. Keř pepřovník, ten by možná šel taky sem. Rostlina taro. Borůvkový keř, takový ty, co jakoby mohly jít k sobě, tak dáme k sobě, kráva bude sama. Dáme na stranu, tu používat až tak hodně často nebudem. Banánovník by přežil i sám vlastně. Tak dáme pryč. Jeden tenhle, tohle přesuneme a tady bude mít banánovník. To by šlo, ne, možná. Asi lepší místo mít ani nebudeme, takže to necháme takhle. A dáme tam samozřejmě i náš krásně pult nakreslení. A tady bych to asi nechala. Doufám, že tam máme všechno a vlastně když nebudeme mít, tak to asi zjistíme, si myslím. A možná si zasadíme ostružiny, to jsou ty borůvky. Myslím ne. Nebo ne. Já teďka nevím. Protože to bylo... Tady dáme bobuly. Ananas. Ne, tohle zasijem. Nikam nechoď, dcerka, ať si dělá, co chce. A tady budeme něco šlechtit, jsem viděla. Šlechtit. Super. Budeme to muset zalívat? Něco? Ne? Dobře. Mrkev, kam dáme mrkev? Dáme mrkev třeba sem. A máme tady i ananas. Ananas. Bazalka, máme tady bazalku. Petržel, bazalkový keř, tak máme. Tak to nechci, to vyhodíme rovnou. A s tebou si volat nebudu. Petržel, tu máme tady. Jasný. Ty rostliny asi jako je tohle, tak tam asi dávat nebudem. A zase si i papriku. Sice nechápu, k čemu ji budeme používat, ale nevadí. Budeme něco zalívat, budeme. A houby. Cesmin. Banán mám. Ananas. Ještě tu mrkev bychom možná teoreticky mohli zasadit. Tak ještě zasadíme. Jo, to jsem nechtěla. Ne, kam jsi to položila. Zasít. Tak to zpátky dáme. Smůla. A teďka, jestli to budeme taky zalívat. Jo, budeme to zalívat. OK, necháme to být. Koukneme se, jo, budeme muset vařit, takže jdeme vařit. Samozřejmě dcera hned je už u počítače. Hrozný. Teďka se nám vrátil z práce, což je super. Možná bychom se mohli dát i osušky. Prohlédnout si. Aha, tam nemůžeš sakra, tak dáme ji pak ven. Dáme ji pak ven. Samozřejmě vaří a smrdí to a on to žere. Nepapej to. Odnést.
takový divný oblek má ta dcera, ale asi ji v tom necháme, protože nebudem se radši zaobírat, proč to má na sobě. Manželka, máš něco za práci? Dovednost logika, takže budeme a připravit žádost o grant. To budu muset dělat na počítači, ne, myslím. Kariéra, ne, so, ne, ochranářka, práci, připravit žádost o grant, dobře, a budeme muset si tam dát teda ještě ty šachy, aby se měli tu logiku, a ty mám tady, jo, tak to bylo na to, na tu logiku. Tak, budeme potřebovat židle, to už vím, na co byly vždy židle, nevadí, jak je tam dáme zpátky, super. Co taťka, ten nic nepotřebuje a máme třetí úroveň. Mohla by se jako trošku zvětšit, ale to asi neuděláme. Ty napiš ten grant, což ji asi bude trvat dlouho, jak tak koukám. Dcera nám šla spát. Je fajn, že už takhle ví, kde má pokoj. Že už jí to nemusí tak ukazovat. A dáme asi automatický světla. Jo, možná bychom si sem mohli dát světla. To tady nemám, to mi tady asi trošku chybí, což je takový naprd. My chceme světla. A ještě jaký světla tady dáme? Taky nevím. Možná tyhle ty, jak mám. Myslím, že bílý jsem tam měla. Ale to taky jako, že nemůžu dávat úplně všude. Když se to tak jakoby vezme. Že budu potřebovat taky něco. Kololo. To je hezký světlo. To je to nový. A my se den pod mraky. To je debilita. Dáme sem jasný tohle světlo. A nahoru jí světlo dávat asi nemusím, ok? Automatické pro všechny. Tak tohle vypnu. Necháme to být. Co taťka? Ten potřebuje na záchod a půjdeš spát, protože je půlnoc. Co mamka, ty teda pracuješ. Což budeš muset taky na záchod. No jde se na záchod, abych spát. Pak to dopíšeš ráno, si myslím. No, takže lidi, tady budeme hezky hrát a myslím si, že to není takový špatný nápad, nebo jakoby, mně se líbí to sídlo. Za mě se líbí, takže komu se nelíbí, sorry, mně se líbí. Ani teďka nevím, co jsme vlastně chtěli, aby vlastně tato naše dcerka dělala. Nevím, já si to nepamatuju, to je blbý, co? Nevadí, my budeme muset vařit. Což asi spíš uklidit zkažené jídlo. Někdo se nám doufám, že už vyspí. Skoro taťka. To by se možná nechali. A půjdeme, jo, jí to vypneme. O, má, super. A asi teďka nám bude dělat papů, takže jde vařit. A dáme si klasika, rozpečený salát. Tohle uklidím už taky. A, ona už jí. Ne, náš ranec. Já myslím, že to jako uklidíš, ne, že to si myslím. A vezme si rovnou papu a půjde do školy. Je úterý, jasný, už potřebuje tohle do práce. Pracovat z domova, dáme pracovat z domova. Dáme se vykoupat a musím dopsat vlastně ten grant. Tak nemusím napsat práci o ochranářství, jsem to předtím nestihla, stává se. Sakra, kde to zase mám? Ochranářství, napsat práci ochranářství a dáme jí jíst jídlo. Tak koukám, tak budeme muset i trhat plevel. Aspoň bude něco dělat a dáme asi prodat vše a vytrhat plevel, odplevit. Taťko, bychom se mohli dát ještě nějaký stroj na cvičení. To by nebyl špatný nápad, si myslím. A dáme mu sem... Lalala. Dáme mu sem tohle. Že tady máme takového volného místa, tak proč to nevyužít? A dáme mu sem i běžící pás. Super. A bude cvičit, když chodíme vlastně do práce jenom večer. Sice by mohl chodit do bazénu a skákat, ale tohle taky dobrý, si myslím. A už nás šli hezky připrývat sousedé. A vlastně já jsem tady měla vlastně připravenýho pro tuhletu holčinu kluka, který vlastně už je dospělý, protože jsem tak trochu hrála a už je dospělý. Prostě nějak rychle vyrost, za to já nemůžu. Takže musíme počkat, až bude dospělý, nebo až ona bude dospělá.
Běž přivítat sousedy. Pozvat sousedy dovnitř. Bože, radši by se plácal ve vodě. Proč nejdeš do vody? Teda jít sem. A konečně, přivítat sousedy. Ne, on je prostě... Dobře, tak jdem přivítat někoho jiného. Ne, požadat to chutné. Jasný, se všema se přivítáme, sice je uznáme. Nevadí. Tak to je škoda? Sakra, já nevím, co jsem dala. A to já nemůžu. Káva. Dát si pití. Jak si hold pokecáme prostě. Je, já ho si nemám ráda. Sakra, co jsem udělala, tak hroznýho. Sakra, ani tohodle? Tak to je celkem špatný. Přitom my se známe, ale teďka se vlastně jako neznáme, jak tak koukám. No nevadí, nebudu to řešit, nebudu si to brát osobně. Možná bych měla. Cítím se dotčeně. Jinak, budu muset zalívat něco, vypadá to, že ne, což je super. Teda doufám. Ne, dobrý, vypadá to, že ne. Ani tyhle ty nic. Dobrý, všechno, vypadá to, že jo. Jo, dobrý. A dala jsem si sem hezky žebříček a taky samozřejmě, abych mohla opalovat se. A dcerka by se možná mohla relaxovat a opalovat se. To je ústý, jak to hezky takhle pluje. Jste takový divný pak, že neodplujete, ale dobrý. Ahoj, chci se stavit? Ne, nechci. Cože ještě musím s ní dělat? Proskoumat přírodu? Já tam nechci chodit. Teď je už v osmička. Ne, nemůžeš se stavit. To se mi tam nechce. Smůla. Jdu radši hrát šachy. To je důležitější, si myslím. Takový je zvláštní, že nepoužívají ten žebřík jenom dolů, ale i nahoru, že ho nepoužívají, což je trošku divný, ale ok, když se vám chce chodit, není problém. Dcerka mi tady usnula, doufám, že se nespálí, ale vypadá to, že oni se jako nemůžou opalovat, takže tím líp pro mě, ale asi si potřebuje se najíst dobře a vykoupat se. Možná by někdo měl udělat jídlo, mami. Mamko, běž vařit. A dáme si kuřecí saltiboko. Nevím, co to je saltiboko. Doufám, že to není ryba. Ne, vypadá to, že ne. Je to vegetariánský, takže asi ne. Je. Dcerka je nemehlo, nevadí. Taťka to pak opraví. Taťka nám přišla hezky z práce, takže určitě dáme, aby opravil pak to umyvadlo. Dcerka se půjde najíst, nejde se najít, ne? Šla do vody, tak se pojď najíst nejdřív. Super, a teďka to opraví. Ne nahradit. Dement. Nevadí. Nevadí, stane se. Proč by zase tam přišli sousedi? Pozvat sousedé dovnitř. Ne, ty sousedí asi jako chcete se moc jakože kamarádit? Já nevím. Asi jo. Poděkovat za příchod. Ježišmere, oni stojí nějak dementně. A nějak jim to nejde. Nevím, je to divný. A možná by se měli uklidit, jak tak koukám, tak ten stůl moc vápně nevypadá. Už tam půjdeš? Jo, dobrý. Pozvat sousedy dovnitř? Ne. Jo, dobrý, konečně, už tam šli. Samozřejmě jsme s touhletou nejlepší kamarádky. Dobrý, vypadá to, že jo, sice jsme se už dlouho nebavili, ale dobrý. S tímhletím se znám taky, ale vypadá to, jak že je celebrita, tak... moc to asi nejde. Stouplo mu to asi do hlavy. Hrozný, byli jsme kámoši a teďka jakože ne, jdem to uklidit, vypadá to hrozně. Já si myslím, že tady to asi končím. A doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se vám líbí náš nový barák, náš nový domov, mě je upřímně strašně moc. A doufám, že se nám do příštího dílu rozroste ta zahrádka. A vlastně potřebujeme získat ten kokos a ten kokos získám od týhletý.
sice nevím kdy, ale získám ho. A doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.